No, když jsme s kamarádama nastupovali do autobusu číslo 3, no tak jsme zaslechli, ukázali jsme jako řidičové jízdenky a zaslechli jsme, jak se prostě ta revizorka, jak se začala měla nějaký konflikt s nějakým malým romem. No a když jsme šli do toho prostoru, kde jsou ty ty kočárky, jako to místo pro kočárky, tak jsem se držel za to madlo. No a když se rozjel autobus, tak ta revizorka začala jako na, jako nadávat na mýho kamaráda, ať sundá Báťoch. A on jí řekl, proč, když mám jízdenku, když je všechno v pořádku. A ona začala na něho ještě víc řvát, že se vystoupí z autobusu. Tak on si tu v nervách, jako, že sundal si prostě tu, to, ten Báťoch dolů. A já jsem to neslyšel, já koukal jinam. A pak přišla ke mně, já byl jako trochu vedle něho, přišla ke mně a řekla mi, Uh, sundej si ten baťoch, jako, ale jako hruběji. A já jsem řekl, proč, když mám jízdenku, uh, vlastně proč, když jsem nic neudělal, jako, nikomu to nepřekáží. A ona, sundej si ten baťoch, nebo prostě vystoupíš a začala to prostě říkat furt dokola. Nakonec, jak jsem si to sundával, tak začala ještě výřvat. a já jsem, já jsem jako dostal trošku víc nervy a řekl jsem jí, ať drží hubu. Krávo, no, prostě tohle jsem řekl, kdyby to řekla všem a slušně, kdyby přišla ke mně a řekla mi, prosím vás, můžete si sundat ten baťoch, tak to pochopím a slušně si ho sundám. A, a ona přišla a začala na mě řvát, ať si to sundám, že nebo si vystoupím. No tak jsem se trošku urazil. No a ona, že si vystoupíme a já jsem si furt nechtěl vystoupit, že jsem měl jízdenku, že všechno bylo v pořádku. No tak ona, jak jsem se držel za to madlo, tak mě jako trhla mi pořádně z rukou a zcela mě, jako, mě to v tom šoku, mě to tak moc nebolelo, mm -hmm. jak když jsem vystoupil z autobusu. A ještě u toho byl pan, pan policista, který nezasáhl a když ještě můj kamarád to začal natáčet a jak jsme vystoupili, tak začal ještě být jako na něho trošku hrubý, jako že to má vypnout a že to nemůže mm -hmm. a když jsme vystupovali, tak ještě mu řekl, ať si to dá na YouTube. No, tak když jsme vystoupili, tak jsme šli na další autobus a samozřejmě jsem dojel do školy později. No a když jsem vešel do třídy, tak jako, když jsem se uklidnil a, jako, a začal jsem cítit jako, tu bolest, a ne nemohl jsem psát, tak jsem to řekl paní učitelce a ona řekla, že jestli mě to bude bolet i jako další hodinu, takže to mám, že ať jí to řeknu, že zavlámám, se. No, tak jsem mi to řekl jako o přestávce ještě. No a prostě zavolala mamce a mamka přišla do školy. No když jsme dorazili do nemocnice, tak jsme šli na recepci, pak přišla ta paní a řekla, že máme jít na rengen. Tak jsme šli na rengen no, a řekli, že, si mám, že nemám cvičit a že si mám na to dávat nějaké obklady.